Brn, brn, dobrý den, prejže doma došla rejže, dámy a párkové. Ne, opět jsem tady já, Andy. V dalším pokračování na našeho epicky sfailenýho, no jak už z názvu mého kanálu Andy's Let's Fail vyplývá, samozřejmě fail, takže našeho sfailenýho dobrodružství na Minecraft. Já jsem teda nevyspal se, bohužel, protože ještě není čas na spaní. A to nikomu nevadí, ale my se přesuneme dál v našem dobrodružství. Kousilínek tam někam do těch teplejších krajin, kde to přece jenom tak hrozně moc neprší vlastně. Tam co máme vůbec za věci? Nemáme nic, jenom ty dvě polívky ještě, ok. Takže my nabereme tamhle třtinu. No a vzhledem k tomu, že jsme přišli v předchozím díle úplně o všechny věci, tak já teďka se musím zabydlet znova. No a vzhledem k tomu, že už mám postel a hlavně základní věci potřebné pro život, tak si vybudu někde tady vesničku poblíž tohodle, nebo vesničku teda spíš obydlí. V okolí tohodle lesíka, jenom chci, aby jakoby ten déšť jakoby trošku přešel, protože v tom dešti mi to fakt nebaví smažit, jo. Tady neprší, takže jdeme tam, směrem. A vybudujem si tady ve skále zřejmě, tady zase prší, jak já nechci déšť, já ho nechci, tak ono neprší jenom tady. Tak to je epic, tak to je fakt epic, tak se vyspíme radši, protože zřejmě tady bude spát a teda bude pršet. Spím! Vejce žraloka, jsem to nestihl, ale jde to napsat furt. Vejce žraloka. Dobrý. Uspokojil jsem svoje choutky, už jsem napsal konečně to, co jsem potřeboval, takže hotovo. Jenomže ještě další věc je to, že by to chtělo trošku jídla třeba, takže já zkusím tady nahontit nějaký seedy. Aby jsme když tak mohli pěstákovat a potom vyrazíme v noci na lov kostlivců. Jenomže tady žádný sít nepadá z toho, sakra, kolik jich máme vůbec? Máme dva. A stram také rolo bych na to viděl, radši kdyby nějaký náhodou, jakože pad, jakože přemýšlet, že se nepadne, ale jeden další. Další sídy by to chtělo ještě víc. Víc sídů, víc všeho. Víc úplně všeho. Tak kolik máme? Čtyři? No čtyři nejsou moc, čtyři je málo. V komentech jsem viděl taky, jakože, nebo spíš viděl jsem komentář pod videem. Ježiš, sorry, to bylo strašně nutný. Viděl jsem koment, abych si vlastně postavil malý domeček. A pak začal prostě benchmarkovat ty diamanty a vypravil se teda do netheru a potom teda až do endu, abych to vlastně udělal jakoby co nejrychlejc. Ale já si chci budovat hlavně to svoje prostředí, takže já to takhle budu dělat, že budu hlavně se zaměřovat na ten end a nether. Ale potom teda bych chtěl si vybudovat nějakou základní vlastně obydlí a aby to trošku vypadalo, ne že udlám hatla patla nějaký malý baráček a tam prostě jakože nic moc nebude, jo. Takže já se toho chytnu a budu to dělat tak, že prostě bude to na několik prostě, dovolím si říct, že i třeba desítek dílů, možná i stovek, jo. Ale na to máme fakt hodně času, já jsem uploadoval teďka jedno video za 3 nebo 2 dny. Podle toho, jak to vždycky vyšlo, buď bylo video jedno za 2 dny, nebo za 3. A teď budu se snažit tenhle ten týden uploadovat aspoň tak jakože jedno video denně. Takže budou jakoby pravidelně. No a vy můžete samozřejmě ukázat kámošům prostě třeba, co se vyznají v Minecraftu, tak aby se podívali na moje vidka, když tak mi jakože řekli, co bych měl jako dělat dál, nebo co bych měl zlepšovat a tak podobně. Viděl jsem i koment, že nemám nic zlepšovat, že to je všechno v pohodě, tak za to teda děkuju. I když si to sám o sobě nemyslím, protože ty vidka přece nejsou tak profesionální jako těch ostatních, no ale tak. To se třeba časem zlepší, časem, až se všechno naučím. Když jsem, takže já dělám videa vlastně teprve od května. Takže prostě jsem jakoby takový nový a taky je to znát na odběratelí, že nemám skoro žádný, že za tu dobu. Na to, jak je to dlouhá doba, skoro půl roku už, tak. Ale uvidíme, jak to bude dál. Semínek máme teda už 22, s tímhle 23, teď ještě rozbiju tady ty poslední zbytky trávy, no ale semínko. Je by taky mohlo být třeba v těch ještě, ne, nemohlo, jo, mohlo, a dokonce dvě. Tak my to doděláme do 30, abych tady neběhal jak retard, anebo ne, už na to kašlem. A tamhle je prasátko, takže my jdem to prasátko jako první jdem zařezat popravu prasátka, ten si dužičku, tu si vysadíme doma. A jdu tě zařezat. Pane prase, pane rypajdo, kde jste? Se schováváte pod stromem? Byl jsem jako Hannibal, tak prostě dobrý. A to je další paní prasátko. Neutíkej. Ty zmetku jeden. Já si tě najdu. Já tě potříznu, tvoje máma byla včera na zabíjačce, jak se jí to líbilo, co? Pojď sem. Pojď sem. Neutíkej. Pixelovaný prase, tak taky to je. Strašný, strašný tohle, to opravdu strašný.
Kde se? Další prase, co tady chrochtá někde, růžovoučkej. Pane růžovej, čauky! Nezalizej po ty stromy! Děkuju. Nashledanou, já vypiju tu polívku, protože už mám zase hladík, ani jsem si toho nevšim. Tak. A cože, a jak to, že pomečím jim, jak to, že už nemám meč, jak je to možné, zbyl už je tohle prase. A bude potřeba vyrobit nový meč. Tak, ještě se nabedu tady tuhle tu kytičku, protože to je přece taková krásná strašně. A teď bude na čase vyholit tady to prostředí, takže já to jdu vyholit. Od těch stromů přebytečných. Ale chtělo by to už kamenný věci, ne, se udělat, takže já se zřejmě vypradím tady takhle kousek. Lopatku ještě nemám, nemám nic ani. Tak počkej, tak my si dáme ten krafťák, si postavíme sem. Mě to fakt mrzí, že musím začínat od začátku, jo, ale tak ono už to bude snad, teď už to snad bude jakože líp, protože už nebudu mít takový problém, už se budu dávat pozor, kam lezu a hlavně, abych nic nesfailil, takže tak, víte jak, ne? Takže, budeme potřebovat tohleto, natěžíme si s tím teda kamenný šuliny. Kameny se natěžíme, jo, ne šuliny, ale kameny. Já omlouvám se všem, komu vadí to slovo šulin, ale já to je můj takový výraz jakože pro všecko, jo, já prostě všecko, co jakoby něco společného s tím příběhem, tak vždycky to nazvu šulin, protože já prostě nazývám šulinem úplně všecko. Prostě takový univerzální název, jak pro prase, tak prostě pro krumpáč, tak pro kamen, pro moji mámu třeba, tak prostě pro všecko, jo, takže prostě šulin. Takže abyste věděli, tak nějak, cože to vůbec ten šulin znamená, jo, nebo proč to říkám, tak už víte, protože je to fakt úplně použití úplně pro všecko. Tak, my se vyvrtáme nahoru postupně, tady teda, no postupně spíš, no to normálně, prostě ne postupně, ale hned najednou vylezu ven, jakože kuku se země. Vytvoříme tady další mečík, teď už tentokrát teda kamenej, protože kamen je přece jen lepší než nějaký šický lamskej, prostě ten, než šický lamský dřevo, že ano. Lopatku zatím necháme si kamenou. Jasně, jo, předělal jsem to opět teda, takže fajn. To nebudeme potřebovat, ty věci těch zbavíme postupně, tady máme černou vlnu, to je fakt krásně, vypadá to jako obsidian, soudám si nějaký symbol úplně nejvíc doma. Nákový kříž samozřejmě ne, se na něco myslíte, jo, to se, že jsem nějaký nacista nebo tak něco, ale udám si doma z toho nějaký ornament. Úplně krásný nejvíce. Ježíš, no tak si mi přineseš maso jako pod ksicht nebo co, tak děkuju, no, čau. OK. Tady to vyholím ještě víc, protože přece jen to bude potřeba. Tak. No a tady teda postavím ten dům nějak, takhle na těchto z těch základech a pak ještě ho proložím do země a ještě do vzduchu, takže já to tady ještě tady to taky odkrouhnu. Dřeva se samozřejmě vždycky hodí, takže já si pak udělám nějakou truhlu na uskladňování a budu v něm uskladňovat, ne v něm, v ní budu uskladňovat to dřevo a podobné věci. No a jak už jsem řekl, doufám, že se vám video bude líbit a můj postup vlastně budete sledovat i dál. Že se mu tady to prase, protože to se tady tváří, že jakože už chce úplně do držky strašně moc, tak díky, čau. Pak si ochočíme psa, no a pak to bude hotovo. Ale teď potřebuji zmasakrovat ty listy, protože ty mě strašně štvou, když to tady prostě někde roste úplně bezdůvodně. Takže já pozbírám všechny ty saplingy, z toho kolik máme, dva už. No fajn, jakože dva saplingy není moc. Ale nevadí, když jich víc nepadlo, tak s těmi neudláme bohužel vůbec nic. Uděláme si sazeníčkovou tu vlastně zahrádku, kde budeme sázet ty stromy, budeme sázet obilí, dýně, všecko. Nebo obilí, nebo co to je, já nevím, prostě trávu, seno, k tomu říkám já. U panů židů jste věděli v předchozích dílech. V předchozím díle teda v prvním, no. Takže tak. No a vybudujeme si samozřejmě i podzemní sklad, podzemní branch mining, pak samozřejmě i XP farmu, portál do nedru, pak i do endu postupně. No a pokusíme se dopařit Minecraft, vytvoříme si enchanty, si XP farmy, no a naenchantujeme pořádně luk a půjdeme si mopat dráčka, ano. Těšíte se, já úplně neskutečně, protože draka jsem ještě v životě na videu kosit nešel, jinak osobně jo, asi kolikrát to bylo, dvakrát, jednou jsem to samozřejmě zkoušel jen tak v kreativu a po druhý jsem to samozřejmě dělal už na ostro a musím říct, že jsem se s ním štval hrozně dlouho a myslím, že jsem se pak na to i vykašlal, že jsem to vzdal, protože jsem ho zabíjel asi prostě 4 hodiny a stejně nic z toho, že jsem byl ještě lámka a vůbec nevěděl, jak se Minecraft hraje. Jsem tam šel prostě, myslím, že i mečem na něho, tuším. Takže teď už to fakt bude asi lepší. Já jsem si vždycky postavil sloupek, že vždycky, když letěl okolo, jak jsem ho sejmul tím mečem, jsem ho seknul. Takže takhle.
Dřevo, tak uděláme dřevěný baráček, ono nám to sice možná schoří, jakože časem, ale... No nerad bych, aby to schořelo, ale tak jako co mám dělat, že jo? Tak mi to tady, já to tady ještě prokopnu kousek dál, jakože kousek níž. A kdybychom našli nějakou jeskyňku nebo tak něco, tak by se to hodilo, protože my nemáme vlastně ani nemáme ani torčky, nemáme v podstatě vůbec nic, máme torčky, nemáme, no, nemáme ani jednu. Já nevím, kde mám si teďka uhlí, protože pokud budu tady kopat jak nějaký retoš tady do spod, tak toho uhlí nenabereme moc, že jo, to je přece úplně jasný. Takže by to chtělo fakt najít nějakou průrvu v zemi a tam ji jakože vybrat. Ale to už je vlastně na naší náhodě. Já se pak když tak vypravím kousek dál najít nějakou tu průrvu. Já vůbec nevím, kde hlavně teď jsem, takže já si vyskudlám nějaký sloup. Teď naberu pár kamenů, jak se mohli šnout, že už sbírám. Mám jich no 41, to asi nebude stačit, takže já se tak vypravím sem potom později ještě jednou. Ale chtěl bych si udělat hlavně dům z kamenů a z dřeva samozřejmě taky, ale jakože ty kameny, jakože hlavní materiál stavební. Aspoň ty sloupy okolo, takže vy pozor, vidíte na stranu psíci. Psíci dementní, pozor. Ještě to srovnám o jednu, pozor. Pane pes, propadete se? Dobře, ahoj. Tak, no a teď to budem teda stavit takhle. Tady bude teda jeden. Tady bude další, zřejmě takhle sem, no, ho švihnu. A další bude na úrovni toho, takže takhle. Takhle, no a další bude tudy. Takhle. Yes. Tak já to postavím nějak do výšky, aby se tam dalo stát, což budou zhruba takhle ty tři asi. A potom nad tím bude normálně jakoby klenba z těch kamenů, ale bude to takový základní barák, takže já si to fakt jakože teďka jenom plánuju. A potom ho budu samozřejmě zlepšovat. Dám tam i skla potom, až budu mít jakože času víc a budu mít písek, které je tam někde, tam si potom půjdu ulovit písku. Pár hrstíček. Takže máme to ze tří. Zatím, ale já to zřejmě udělám ze čtyř, takže, no, takže zase fail, že jo? Protože jsem to zase dělal netka z těch, no, takže si uděláme také schůdky. Tak. Ježíš Maria, proč se to vždycky dá sem dolů? To nepochopím, prostě nepochopím. Tak a teď to spojíme, protože ono už se nám zase stmívá, to je špatný, protože já nechci mít noc. Já chci, aby jsme mohli budovat, takže já si sem hodím rovno tu postel, spím se. Spím. Tak, dělej, dobré ráno, no, dobré ráno. Došly nám kameny, takže my se zřejmě vypravíme opět do podzemí. Teď už ten baráček začíná trošku nabírat podobu opravdového reálného domu, že to nebude jen takové jakože hadla patla. Je to snad poprvé, co v Minecraftu rozmýšlím o tom, jak bude vypadat barák. Já jsem vždycky to dělal jakože tak mě napadlo, vždycky to byla taková chatrčka jenom z hlíny. A teď už to je takový jakože lepší, no. Takže snad uvidíme, že už to bude vypadat trošku líp. Já jsem zvědavý na ten výsledek sám osobně teda, jak to bude vypadat. Protože v mým podání to nikdy nevypadá dobře. Takže myslím, že můžete být zvědaví se mnou. No, ale... zřejmě v tomhle díle jenom dostaneme ten barák. No a budeme pokračovat dál až v dalším díle. Já se ještě tak udělám něco možná v offscreenu, že si natěžím jakože pár věcí. A potom bych se vám ještě tak ozval. Tady to mě taky pěkně štve. Tady ty větve tam debilní. Tak a jdeme sem. Šupito presto, ne věsto. Dělej, stav. Stáv, ještě. Oh. Tak, dobrý. Tady necháme ty díry na ty, teda ty díry, ne ty díra. Ty díry na ten písek, zřejmě. Takže počkat, jak to je tady? Takhle, no a tady bude sklo v tom teda, takže já si to udělám tak, že si to obestavím, hezky ještě tady ve spod třeba. A venku by se to mohli obkopat a obehnat vodou, co vy na to? Myslíte, že by to bylo super? Ještě tak do komentů samozřejmě napište vaši odpověď na to, jaký si myslíte, že by to bylo, kdybych to obehnal vodou. Podle mě by to mohlo být celku zajímavý, kdyby ten baráček byl jakože fakt obehnaný, jakože krutě nějak, úplně dobře. Tak by to mohlo být super. Ty okna nechám takhle, asi tady, takhle. Tady bude nějaký třeba obraz nebo tak něco. Protože tady je vlastně takový debentín, jakože by tam zůstane ten prostřední, že jo, tak jako. Takhle. No a teď nám právě, že došlo dřevo, takže já se vypravím ještě tady natěžit pár stromů. Jsem rád, že byli uprostřed toho lesa, protože vlastně je tady lehký vlastně přístup ke dřevu a jak jste si všimli, tak i tam je moře, že jo, za pár, prostě za
nějakých, ne za nějakých za pár, prostě vedle kostiček tady, nebo ty vole, já nevím, jak to mám říct, prostě tady hnedka za rohem někde je moře, že jo, takže prostě máme přístupnou i vodu a tak podobně. Jsem fakt už lempl, já prostě nevím, jak mluvit, já jsem asi prostě úplně vymázlej, nebo nevím, a možná to tím, že jsem třeba stával teďka, ale tak to se podá, že jo, to přece není žádný problém. Vy chodíte všichni do školy a já jsem doma hezky a dělám si videa, no tak... Proč ne, že ano, proč ne? Konec konců, všichni tak jednou jsou, že vždycky třeba za rok se nemocný, tak prostě já to mám teďka, vy to budete mít potom, takže neřešit, nežárlit, nezávidět nic, že jsem doma, že prostě nemám čas na školu a teďka dělám videa. Ale já nemocný nejsem, to vám můžu říct rovnou, jenom jsem to tak jako, že... Jenom, no prostě jsem řekl, že jsem, abych prostě byl doma, ale nejsem, že jo. Však vy to taky děláte, že jo, to je vaše simulace, já to znám moc dobře, já jsem to taky dělal, takže. Takže klid, jo? Nebo spíš dělám ještě doteď. Ale teď už mi to nikdo nebrání, teď už je to všem v podstatě jedno. Teď udláme to trojokno. Je to tak, je to z toho důvodu, že vlastně mi nám to tady nevyšlo s těma dveřma, takže já to udlám takhle, fakt to trojokno. No tady budou teda dveře takhle. Tak co, jak to vypadá? Hrozně co? No já vím, že to vypadá hrozně, ale tak... udláme ještě podlahu. Takovou hezčí. Aby to nebylo jen tak hatla patla. Udláme tam i samozřejmě schody a další věci. Honem, honem, kutej to třeba trošku rychleji, víš co, mě by nevadilo, kdyby si to ukutal, já tu postel ještě si vezmu, protože přece jen si udlám nějaký lepší místo, že mi nebude stát taky uprostřed místnosti. To by bylo fakt jakože hrozný. Hop, terep, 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 mi to vždycky do rytmu, terep, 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 už to bude. Jenom doufám, že se mi nerozbije lopata za tu dobu, jenomže, no já nevím, protože to je takový debilní u těch kamenek, že to má strašně malou výdrž, abych to změnil, aby dal člověk, to má diamantový, protože. Ne, samozřejmě ne, to by pak nebyl Minecraft, že to by byla nějaká prostě blbost, že by nás to nebavilo, kdyby to všechno mělo stejnou výdrž a nebylo by to vlastně, potom udělej si sám, prostě vylepši si to, vyenchantuj si to a tak podobně. Nemám tu žádný mody, zatím když tak potom přidám minimapku, pokud bude jakože potřeba, ale já to zatím zvládám nějak bez ní. I když teda mě to hrozně štvalo, že to je nezvyk, protože já jsem vždycky s ní hrál, s tou minimapkou. A protože jsem věděl, že jo, tamhle tudy musím jít, třeba tam je něco, tam je prostě, mám vždycky se podívám a vždycky jo, tam je moře, tam je džungle, tak tam prostě vždycky se podívám na mapku, spolehal jsem na ní vždycky. No a teď jakože už ji nemám, takže už nemám na co spolíhat, ale tak to je fuk, tak já to budu hrát bez ní. A nějak si zvyknu, teda jako jsem to hrál i předtím bez ní, že jo, nějaký rok zhruba. Na. Jinak vítám všechny nový odběratele, co se mi přihlásí k odběru po tomhle videu. Já jsem samozřejmě rád za každý odběratele, takže pokud dáte odběr, tak mi pomůžete úplně moc. A vždycky, když nahrávám nějaký video, tak třeba přibydou třeba 4, 5 nebo někdy třeba i 10. A mě to strašně těší, když vidím, že prostě mi dělal někdo odběr, že prostě sleduje moje videa, že ho to baví. Takže za to vlastně prostě jsem vám strašně moc vděčný, že vlastně se přihlásili k odběru, dali jste mi takhle tím najevo, že ty videa jakoby za něco stojí, že nejsou tak úplně moc hrozně šický. Samozřejmě šický jsou, ale ne za tak asi moc hodně, když mi dáváte odběr, že jo. Ale to je samozřejmě věc názoru, věc každýho, jak se na to video podívá, jak se k němu staví, jak ho baví, pokud se dá poslouchat můj hlas, tak je to dobrý. Pokud ne, tak s tím bohužel nic neudělám, protože svůj hlas nemůžu změnit. Ale to nevadí. Už je na čase vytvořit si dveře třeba. No já si myslím, takže tak. Uděláme dveříčka, no a já tady oddělám tu hlínu ještě vedle toho baráku asi. Podle všeho, udlám ho zase ještě, jakoby ho zvýším z kamenu, ho udlám, ještě ho podstavím vlastně z kamenu. Zkusím to teda aspoň. No a teď bude na čase vytvořit... Schůdky, ano, schůdky, haha. Takže tak. Takhle, hezký schody, ano. No a ten crafting table si vezmeme zřejmě domů, protože nebudeme ho tady přece plácat takhle venku. A švinem ho někam do koutka třeba, nebo do koutka, můžu ho třeba doprostřed i ne, nebo, jako, no, že tady jakoby nic není, takže bychom to tady zaplnili tímhle s tím, že takhle bychom dali ten krafťák a takhle bychom dali třeba postel, nevadilo by to? Asi ne, co? Až to by to ty torče, takže příště se vypadajme teda na torče, já zatím nepotřebuju, protože spím, a teda příště dostavíme ten barák a uděláme ho už takový lepší, takže já doufám, že se vám video líbilo, a když tak se uvidíme příště, takže čau.